Ahoj, jak vidíte, tak jsme opět v pražských Holešovicích na výstavišti. Dneska je 25. června 2019 a je tu další závod od Rančeku, tentokrát pražská štafeta. Dneska je první den, ještě se bude běhat ve středu i ve čtvrtek. Pro velkou účast, několik tisíc přihlášených týmů po čtyřech, každý běží ve Stromovce. Každý člen týmu běží ve Stromovce jeden okruh, 5-kilometrový. Bude to opět krásný, už jsem se zúčastnil dvakrát, štafeta je vždycky taková sranda. Jestli se lidi najdou při předávce štafety. Opět teda běžím za žlutou stužku od zaměstnavatele. Tak jdu najít teda svůj tým. Pojďte, trošku pojďte. Je velký horko, 33 stupňů. Nový tričko bude, hezký. Minule byl vždycky jenom s nápisem štafeta a tohle je moc hezký teda. Do startu závodu jsou asi 2 hodiny, je tu ještě pohoda. Tady nikdo ještě nevypadá, že by běhal. Tak, jsou tady samozřejmě nějaký reklamní akce, přihlašování na štafetu, vyzvedávání startovních balíčků a boxů piknikových je opět vnitř. Probíhá to stejně jako na jiný závody od Rančeku. Tak, podíváme se na prostor startu a cíle. Takže tady bude cílový prostor. Bránou s časomírou. Tady jsou stany pro předávky štafet, kde čekají závodníci na svůj tým, než přiběhne. A protože je velký horko, tak je důležitý, že se dá tady osvěžit. Jsou tady pěkný rozprašovače. Tak, Sportissimo, dá se zakoupit samozřejmě tady nějaký vybavení ještě před startem. Startu. Jsem si právě na start teda. Tady začíná startovní rovenka proti výstavišti.
21, 27. Ježel se mi teda hodně těžko, velký horko. Postupně jsem zpomaloval, ale na to vedro teda docela dobrý. Ale oni to bylo lepší, no, co se rád dělat. Mám, že celkově naše štafeta dopadne výborně a všichni si to užijou. Kouknu na tátu. A jak se jezdí na koni? Dobrá, 42 a máme posledního člena týmu v cíli. A vítězství se v rámci Auto Cup 2019 vybojoval tým. And the winners of Auto Cup 2019 is the team of Valor. 42. 42 asi. Teď jsem tam koukal. Sváry ze sklářské dílny na svět a je to a květiny spolu s poukazem na večeři 5000 korun. Předává vítězný štafeta pan Richard Zimřík, který je pokračný vize Opu. Na třetí místě Vylážení viděl jsem propás, protože jsem koukal na doběh našeho nejrychlejšího nebo našeho posledního člena týmu. Takže to nevadí. Je to krásný zážitek opět. Je to spíš o takovým týmovém duchu. Vydá za sebe to nejlepší pro tým. O tom je štafeta. Tak to je dneska všechno. Odebírejte moje videa zase příště, ahoj! Tak tady ještě teda oficiální čas, kterým přišel SMS-kou. 21.26. To je pěkný, na to velký horko. Tak a pro povzbuzení tady máme napsané, že Emil Zátopek uběhl 5000 metrů za 13.57, takže mám co dělat, co zlepšovat. Super.